Čauky lidi, vítejte zpátky u automačefu. Budu hrát kampaň. Kdo se díval na záznam, tak tohle záznam z live streamu. Nebudu to rozdělovat, jak se někdo ptal. Vím no, tři hodinový video, kdo by se na to díval. A taky to se záznamy, viď, tak. Klidně můžeš přijít na livestream, hraju od půl šestý většinou. Pokud nejsi, jestli jsou doma zrovna. A většinou dávám oznámení na Facebook. Že budu tam večer hrát. Jinak nějak extra dopředu to nedávám vědět. Jako na druhý den, jenom v ten den. Že nevím, jestli mi do toho něco neskočí zrovna. Takhle, musím věnovat už hře. Tři objednávky naplnit a méně než 500 od hodin a méně než 50 ingrediencí. Ano, děkujem. Je to v angličtině, nejde čeština. Třeba bude nějaká uživatelská, ne od nich. Ty jo, tam musím myší, jo. Assembler. No. Please market location, ale parts can be rotated QE. No. Jak to zruším? Jo. Musím dvakrát kliknout. Teď otevřu assembler. Jak otevřu, jo, pravým tlačítkem. Housky. Click on recipes button. Ano, ale to mám. A jak to, že to jde otevřít jednou? Mě to nepustí, že ten tutoriál. Tak co potřebuji? Burgery a maso. Dispense, use cook, transport. Musíš to uvařit, zkombinovat potom někde. Dispenser, to by dávat asi maso, viď? Tady tohle dám maso, karbanátek, tohle zrovna začíná bouřka, no ty vole, je to zase hovno, hovno udělám. Grill mám dát sem, už tam jsou ty dvě, no. Tak, conveyor belt, přepravníky. Jde otočení a jednou. Robotický ruce. Hloupý. Jo, je tam šipka. To neser mě, jo. Chytrá ruka. Ta se dá konfigurovat, myslím. To já jsem nezvyklý, že to je právě tlačítku. Co tam vybrat? Ne, tohle ne. Nebo jo. Jo. Cookit pety. Ano. To by mělo všechno fungovat. Uvidíme. To je zrychlý. Mm-hmm.
Splnil jsem všechno, ne? Splnil jsem tutoriál. Hej? Co se tam díval? Já mám zlatý. Kolik to tady je? To je dva. Jedna. Je tam vidět číslo. 30 objednávek. A ještě nějaký C-čka, asi challenge. To bude zajímavý. A bude to čím dál horší, myslím. Určitě. Zase burgery. 550. Co jinak? Tam je nějaký sejra nebo co to bylo? I na to klikám. To mě nenechá prostě. Pokud na to nemá ten tutoriál, tak... Jo, sejra, musíš nasekat. Vždyť vrpce. Zelený transport i tu assemble on the same. Tady vysvětlete, jak to funguje, že on to chytí, na pár rukách chytne všechno. Dispenser. Tady nastavím asi sejra, co? OK. Procesor, to může být hned vedle toho. To je potřebuji ruce. No proč já se chci to zbavit, ale? Tak, už můžu right click, tady dám poskladačí z burger. Všechno by mělo fungovat. Ještě na trojnásobek. Ještě všechno. Kam se být z věci? Order reader. Takže pořadník. Semafor nějaký. Cheeseburgery připojit. Přístroj. Čtyři přístroje si můžu. Třeba grill. A se chce dispenseru. Do nothing a... Perform action. Jedno. Další connection. Jo, když je objednávka. Tak chce, aby to vyprdlo jednu věc. A ještě grill. A ten bude... zapnout, když má objednávku. Už se to splnil, no ale... No to je jedno. Dáme dvojnásobek aspoň. Dokud nepřijde objednávka, tak nezačne. Šetření ingrediencema. Tak. Děkuji, že jsem si prošel tutoriálem. První objednávka. První chutě. Doruč 10 objednávek. Spotřeba pod 500 watt hodin. A musí použít méně než 40 ingrediencí. To
Myslím, že tady to se bude opakovat, že tam bude třeba 30 objednávek a to splní spotřebu. To už začíná pršet a ještě nebouří dobrý. To bych rychle vypínal komp. Se bojí, že mi to zničí zdroj nebo něco. Cheeseburgery a normální burgery. Takže ty se dělali. Potřebuji nějakou montovárnu. Jak se jmenuje ten montovací ten? Spencer, ten vyprdá assembler. Assembler, ten potřebuje ruku. Dvě objednávky. A není to na čas, jo. Dodání. Tak to musím řešit. Akorát ingredience. To mělo být někde napsaný, ne? Ne, to ne. To je klonovač. Simulator Reader. To je C. Tohle. Editační blueprinty si můžu udělat. Dobrý, to je aspoň nemusím to stavit celý znova. Takže začnu od konce. Takže tady dám, že budu vyrábět cheeseburgery. Tady normální burgery. Je to tam vidět? No takový maličky. A když na to najedeš, tak vidíš, co se tam vyrábí. Čeká na tři ingredience. Conveyor se vyhodit. Hloupá ruka. Kolik mám budget? 50. To bych mohl smrsknout, viď? Jak se to prodává. A stačí delete. Tak. Ušetříme, ještě můžu ušetřit takhle. Tak. Doufám, že mi vyjde místo na to. Teď budu potřebovat grill. Dá oba. Udělám. A nemůžu zalomit jen tak. Co kdybych to otočil? To je na hovno. Musím dát ještě takhle. Nevidu zase přístroje. Zase něco vymýšlím, ty vole. Tak. Grill. To je v prde, já tam zase dostal ty ostatní ingredience. Tak jak se to měl, no. Tak. A budu mít dva grilly, no. Stabler, order reader, ne, dispenser. Potřebovat. A nejdřív dám ruce, ať mi jak to vyjde. Jeden grill. Dvoj grill. Chytrá ruka. Tak. Já to potřebuji vědět, co mají vzít.
Ale možná, že by to tak už šlo. Ne. Na hovno. Já už asi vím. Otočit a dát tý doleva. Left. Když bude vařený maso. To je, proč je to zase? Tak, nevím, proč se otáčí hajzlík. Tak. Kubír jeden. Tak maso. Budu potřebovat dispenser a maso. Jeden nebo dva. Tak bude ta ruka si krást, viď? Uvidíme. Že co tady vyrábím? Cheeseburger. Hloupá ruka, hloupá. Tady budu se dávat kousky. Ještě tady jenom housky. Tak. Nahoře ještě dvě housky. Já si už to mám. Já potřebuju ten kráječ. Kam to ukazuje? Jo. Tak. Tady dám normální konvejr. Dispenser. Housky. Tak. Tady se jená. Za to bude fungovat. Ještě tady dám ty pořadače. Asi dva. Na burger připojit tohle, když je objednávka, tak jeden. Když je objednávka, tenhle ten dám na cheeseburger. Jeden, když je jeden. Mě by zajímalo, jestli to půjde. Jeden. Ne, jsem si vyklik. Online. Tak měl spíš udělat tu ruku, ne? Aha, to už má jináčí zařízení.
Ne, ono jde. Hele, už já vemu ještě jeden order. Kde vzít. A ten... Počkej, u toho to zruším. Ono jde udělat... Když je jednávka, tak jeden. Ještě připojím grill. V provozu, když to je. A tady těm přiřadím ještě ruku. Počkej, tady to je cheeseburger. Ne, to je obič burger. Tam blbě. Musím mít tuhle ruku. Jeho pěrnávky a v tomhle tu druhou ruku. Spending. Tak. To už tam pěkně leje. Doufám, že to nejde slyšet. Že jaký šmění bude slyšet. Mám otevřít v okno, ale já radši zavřu už to. Není prší. Ale tak to můžu vyzkoušet. Ale dá se to i savenout. Aha, to se bude hrát. Že je blueprint, jak se dělá blueprint. Enter. Burger. Burgery. Tak. Zkáme, jestli to bude fungovat. To mám 81 efficiency, jako efektivnost. Je to ne. Celá výkon. Je tak pěkně leje, ty vole. Takže 5 jídel po 400 hodin a 35 ingrediencí, takže extra šetřivej. Level. Ještě pojistit discount rate. A jo, no, nech mě už bejt, no. To jídlo, no. Novej pokrm. Blt. Jaký sandwich, jo. Takže jo. Osmažený chleby a bacony. Trvá to 8 sekund, než se to vyrobí. Musím něco kompletovat. To je 4 věci, jo. Takže assembler bude stačit jeden.
Tady, tady je taky zajímat, no levá. Jo, ej! Potřebuji vyrábět blt. To bude zábava. Takže já si začnu s klubem. Vole, jak se to zase dal? Takhle. Ještě jeden konvejer. Což tam blbě. Tak. Dvě chytrý ruce. Tohle bude si brát. Hovno. Jo. To jo. A potřebuju... Smažený chleba. Pick up all food. Pick up only spoiled food. Hele, to ani nemusíš nadávat ingredienci. Any finished dish. A tady dám spoiled food. Tím pádem ušetřím jednu ruku. Tak, to nechám. Teď potřebuju. Na to potřebuji dvakrát. Nevadí. Takže jsem dál potřebuji dispenser. Jeden, druhý, blbost. Tak. Blbou ruku. A do prava. Tady ten bude srávat chleba. Tenhle. Tak. Ještě potřebuji srávat. Stačit. Co to tam bylo? Jo, salát. A ještě nasekanou. Nasekaný rajče. Kdyby to mělo umět skládat. Tam ordery čtečku. Jednu nebo dvě. Uvidíme. Blt. Strip si potřebuji jeden. Chleby dva. Tohle jednou. A to taky jednou. Tak. Myslím, že tam dám ještě jeden.
Jo, vyjde to do budgetu. Na to dám funkční věci, grill. Tak. Ještě bych tam mohl přidat kráječku. Takže nevím, kolik tu žere. Měl by to asi někde psát teď. 700. Obyčejný konvejer 150. Chytrá ruka žere 400, blbá ruka 300. Z toho vložím, dám si blueprint. Sandviče. Tak, jak to pojede? On to stojí! Tak. A ruka je mrtvá nějaká. Finish dish. Aha, aha, jo. To mohlo jít. Můžem kam jí odjet, ale tady jsou fontána s delfínoma. Jde někdo? A se to nebere. Jste za debilní ruku. Cokoliv. Když to nebere, měl by to brát, ne? To je svině. A teď tam dám stripsy třeba. Schválně. Když se teď veme. Ty to bych musel si ji předělat, tyvo. Je nějaká objednávka. Jak to předělat? Se jednoduše teď to posunu. Tohle.
neví, kdo mi prachy. Ty vol, 500. Nenasere to. Ne, tohle ještě můžu prodat, tak, a vyjdu se, kam jsem dál na správnou stranu, tak tohle doleva, doleva a budeš brát pečený chleby. Měl by to běžet. Dobrý, vešel jsem se. Tak. Ty vol, tam prší. Pojď si tu pinávek. Pojď 450 a 95 ingrediencí. Co to je? Párek. Párek v rohlíku. Business plán. Ano. Že pusť. Sereš mě. Asi jedy, dvě masa. Jeden na to. Já můžu zoomovat. Takže dvě montovačky. Prvý ruce. Ty budeš vyrábět. Jsou dogy. Ty burgery. Ty vole, to je možná, že bych... Žádnou hot dogy. Tak. Na hot dog potřebuješ akorát rohlík a... pečený a osmažený. Burst. A tady to potřebuje dvě upečené masa. Že bych dal grill sem. Chytrá. Do prčic.